V dnešní době se nám hodně stahují svaly. Když jsme v jedné pozici, tak ty svaly, aby to udrželi, tak oni se nám jakoby zpevní. Můžou hodně stuhnout, protože jsou třeba přetažený. Potřebují udržet nás v nějaký pozici. A proto, když třeba začnete cvičit, jakýkoliv posilování nebo třeba i protahování, tak je důležitý ty svaly uvolnit. Je to taková automasáž, stačí nám k tomu dva tenisáky, někde najděte, řekněte si kamarádovi, co hraje tenis, nebo si je kupte, nebo si berte psovi. Na svalech se nám můžou tvořit takový uzlíčky, trigger pointy se tomu odborně říká, jsou to takzvané spoušťové body. Je to jako kdybyste si představili svetr a na rukávu jste si zatrhli tu nit. A teď jste ji vytáhli a teď jste viděli, jak se ta nit, jakoby to stažení se nám objeví ještě někde úplně jinde. Takže je důležitý ten trigger point rozpustit, ten uzlíček rozvázat a rozleje se vám zase ta fascie, ten obal se vám vrátí do toho původního. Tenisové míčky a budeme různě v různých pozicích uvolňovat spoušťové body, stažení svalu. Tak pojďme na to.